Náš ďalší host pochádza z Českej republiky. Je to, myslím si, že dá sa povedať, že česká legenda českého repu, ale zároveň taký nezaraditeľný všeumelec a dnes sa s ním aj preto budeme rozprávať o architektúre. Všetko vysvetlíme. Prichádza Vladimír Brož, a.k.a. Vladimír 518. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja len ešte pre ľudí, ktorí možno si pukajú vo svojom živote iné bubliny, tak Penéři Strička Homeboy je teda kapela, ktorá myslím si, že niekomu aj môže viac povedať. To nezaraditeľné je asi možno veľmi také charakterizujúce pre vás oboch, že robíte tiež len v úvodzovkách to, čo vás baví, čo vás naplňa, nehodnotíte, či sa to hodí k reperstvu, alebo že či to je adekvátne nejakému vášmu presnému zameraniu. Ale môžeme pustiť krátku ukážku, aby si tak ľudia mohli sa naladiť na to vaše hudobné. Vidím to, ako by to bylo včera. Je single, ktorý ste urobili s našou niekdajšou hostkou Katarziou. Súvisí s jedným filmom. Bod obnovy. Bod obnovy, to je sci-fi. To je, ano, neuvěřitelný, že někdo se pokusil natočit vážný sci-fi, velkorozpočtový. Což si myslím, že v Čechách minimálně je to po 40-50 letech, protože posledně Ikar je XB1, která byla jako vážně míněný sci-fi. Aha, já si myslím, že což takhle dací špenát je. Jako ale taky. To je ta komedie právě. To je ta komedie, ale to je vážné sci-fi. Jo, to je vážné, vážné. To je vážné, vážné. Tak se můžeme na to pozrieť kusok. Aktuální verze, planeta Praha. Všechno mi má být jasný, proto říkám aha. Chápat mi to nejde, ale tak se cím snaha. Domy, co jsem znal, si nějak změnili tvár. V ulicích, co byly moje, nějak tak tápám. Nechci už tvůj design, čisto tě vidím zmár. Mojí digitální stopu se furt sám okrádám. Řekla jsi mi to ty, nebo to říkal někdo jiný. Zažil jsem to já, nebo to zažil jiný frajer. Chci space drink, jestli ho máš, tak mi ho nalej. Chci space cake, nechci jen půlku, chci teď celé. Chci zapomenout, všechno to vede do jednoho bodu. Komu to dát, mám předat data, ale furt nevím komu. Jsi na kolenou, pro nás pro oba je bod zlomu. Heknu tvojí paměť, abych našel cestu domů. Vidím to. No a teraz v krátkosti sme teda trošku sa venovali vašej hudobnej kariére, ale to, čo nás aktuálne zaujíma a prečo ste aj tu, je to, že ste, a to sa dozvieme, z akého dôvodu sa rozhodli urobiť naozaj akože súhrné, veľké, monumentálne literárne dielo o architektúre z rokov 58 až 89 v Českej republike. Lebo? No a to téma se to promestalo z toho důvodu, že to byla architektura velmi opomíjená, neprávem kritizovaná, si myslím, a hlavně byla špatně interpretovaná, protože se o ní tvrdí, že to je ta komunistická architektura například. Přitom ty příběhy těch lidí a příběhy té architektury jsou docela odlišné. No a byl tam aj váš taky nějaký vnútorný posun, že prostě mali nějakou averziu voči tej architektúre, takú tú, ktorá bola široko prítomná medzi občanmi a že ste si potom prebudovávali ten vzťah, alebo ste skôr boli v takom neutráli a zvedavosti? Myslím, že všichni tady v té místnosti víme, že ta architektura není vlastně jednoduchá jako emočně. A já když jsem byl malý dítě, tak jsem ji nenáviděl. OK, malý je, jak malý dítě? Tak jako mám vzpomínky na to, jak vysvětlil svým rodičům, že je strašlivý, že někdo mohl postavit obchodní dům kotva. To si pamatuju, že když jsem to viděl, tak jsem říkal, jak je vůbec možný, že tohle někdo dovolil. Ale vy jste byli také velmi pokrokové dítě, že jste už pocitovali nenávist vůči architektuře. To je... To už jsem si brousil nože asi, no, ale já si myslím, že vlastně i silný vymezení může znamenat jako silný zájem. Ano, a v tu chvíli, kdy se člověk do těch domů zadívá, trošku si zjistí, proč třeba jsou tak tvrdý, nebo proč jsou tak odvážný, proč nevypadají jako ty krásný jako dortíčky, které se stavily na přelomu 19. a 20. století, tak najednou může rozkrejt vlastně vášeň pro tu věc. A moc bych to všem doporučoval, protože teď jsme v takovém tom období, kdy designujeme jako koše a ulice a zastávky a snažíme se to udělat co nejvíc jako západňácky. Ale mám pocit, že zájem o architekturu člověku dá mnohem víc, protože i ulice, která je třeba rozbitá, tak může být jako dobrodružství. Je to prostě dennodenní vlastně fetiš, takový jako jít po ulici a přemýšlet o té ulici, sledovat ty domy, které nemusí být všechny třeba opravený.
Takže je to, myslím si, že to je lepší cesta, než pouze kupovat stále nové, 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 aha, je se něco dozvědět o tom městě. OK, a proč právě o architektuře? Asi proto, že je to vlastně jedno z těch mála umění, které je s námi v každodenním kontaktu, jednoducho nedá se před něj utěct. Mm. Ale co je pro mě v tomto inspirativné, že to je možno použitelné i v jiných témach, že to, co nemám rád, možno len znamená, že to nepoznám a že tomu nerozumím, že to se vám potom osvědčilo v nějakých jiných témach, že jste taky ten, že jim naprieč naproti svojmu v úvodzovkách nepřátelovi, lebo chcem zjistit možno o něm víc. No tak ono už to slovo pochopení, že jo, vlastně znamená jako uchopení. Uh-huh. To, co jsem neuchopil mnohokrát, tak prostě nechápu. Jo. Uh-huh. Takže, a nemůžu mít rád. Například, jako mít rád znamená prostě chápat. No. Uh-huh. A jako myslím si, že i věci, které nepůsobí opravdu na první pohled nějak vyloženě jako překrásně, tak je otázka, co je krása. Že jo? A já si myslím, že tahle architektura je krásná, uh-huh, ona je výjimečná. A hlavně všimněte si, že dneska se staví podle úplně jiných principů, protože dneska je velmi silný ekonomický tlak. Uh-huh. Tehdy byl politický v 50. letech, prostě byl styl, který se jmenoval socialistický realismus, což byl jako vyloženě indoktrinová politická architektura. A to uvolnění potom v roce 58, pro nás jako mezník, tak najednou to byla světová architektura, která svým zajímavým způsobem neměla úplně formální limity. Ten stát nelimitoval to, jak ty baráky vypadají. A ani finančně, ani... Finančně samozřejmě nějakým způsobem, ano, ale některé měly neomezený budget, mm-hmm, sídliště měly velmi omezený budget, jo, proto dopadly tak, jak dopadly. Mm-hmm. Ale ty reprezentativní stavby byly prostě velkoryse stavěný a do toho nikdo neřešil, jak budou vlastně vypadat. Jako nebylo to, toto ne, toto nemůžeš, mm-hmm, dělat. Takže najednou se paradoxně začala stavět velmi svobodná architektura. Mm-hmm. Brnkli jste do něčeho zo Slovenska při té vaší tvorbě? Stokrát. Já miluju slovenskou architekturu všeobecně. Mm-hmm. My jsme tak trošku zapomněli to vnímat v kontextu, mm-hmm, navzájem si myslím, mm-hmm, že dneska jako často říkáme česká architektura, slovenská architektura, v té době to byla československá architektura. Ty scény se velmi jako ovlivňovaly a propojovaly. Pardon, tvorili nějaký slovenský architekti aj na vašem území nějaké z těchto klíčových budov, že máme tam svoju stopu? Rozhodně, tak třeba Vladimír Dedeček má výbornou vlastně takový stadion zimní v Ostravě. Uh-huh. Jo, který v jakom je stave? No, tak všechny tyhle budovy by mohly být v lepším stavu, co se, uh-huh, budeme povídat, že jo. A tak my si môžeme pozrieť našu galériu národnú, veď to je teda jeho dielo. To sa vám chceme pochváliť, že nám sa podarilo ju zrekonštruovať, teda nám, no, akože ja som menej na tom pracovala. Ale že toto bola vždy budova, ktorá ako keby bola takým trňom v oku, presne, že prekážala ľuďom medzi tými tortičkami. A vždy, keď prišiel niekto zo zahraničia, tak si to fotil zďaleka a aké je to dýchberúce. Že možno, že práve ten pohľad z toho vonkajška nám môže tiež trošku zmeniť ten pohľad na tú našu architektúru. Jako pro lidi ze zahraničí je tohle obrovský trend a všichni, mm-hmm, to milují. Jako je to tím, že je to prostě originální, že to je výrazný. A mimochodem s tou Slovenskou národní galerií jsem zažil to samý, že když jsem poprvé přijel v roce 2003 kvůli architektuře do Bratislavy, tak to bylo období, kdy i architekti, i odborníci byli proti tomu. Jo. To prostě tenhle zájem o tuhle architekturu se skutečně zvedal úplně ze dna. A teď mi teoretička Henrieta Moravčíková říkala, že v tomhle období bylo snad až 90% lidí z Bratislavy pro zbourání Slovenské národní galerie. Mm-hmm. A myslím si, že dneska je to opravdu pícha, že ta rekonstrukce dopadla dobře a například takhle dobrou rekonstrukci my momentálně v Čechách nemáme, takže my na ní, mm-hmm, teprve čekáme. OK, tak držíme vám velmi palce. Aj sa vám podarilo to vašou prácou, veď to je cez 20 rokov, možno aj niečo prakticky ovplyvniť, zachrániť nejakú budovu alebo do niečoho zasiahnuť? No tak ona je to práce, znova říkám, jako mnoha lidí a je taková jako skupina teoretiků i architektů, popularizátorů, bojovníků, kteří jako o to pečujou. Myslím si, že se nám podařilo změnit názor, uh-huh, protože v období, kdy jsem s tím začínal, tak ten názor byl vlastně úplně majoritně negativní. Dneska mezi mladýma lidma je naprostý úzus, že ta architektura je zajímavá, že má smysl. Ale popravdě my jsme přišli už o tři důležitý budovy, ikonický, uh-huh, což je obchodní středisko Ještěd od architektů Sial, což jsou pro nás velmi důležitý architekti, pak je to Hotel Praha, uh-huh, pak je to Transgas. Já jsem si vždycky říkal, kdy přijde to první velký bourání na Slovensku, uh-huh, v Bratislavě, a ono, uh-huh, už přišlo, že? Ono je to Istropolis, ano.
Takže taky jste přišli o svoji první ikonickou budovu. Tam je složitý vlastně možná jako zlomit ten názor těch lidí pro to, aby se to chránilo, protože ty budovy jsou velmi zanedbaný často. Ale veď teda asi se shodneme na tom, že to může být aj taký zámer nechať zanedbať budovu, aby ľudia ju vnímali jako zanedbanú a škaredú, že to je taký dobrý spôsob, ako vzbudiť v ľuďoch nezáujem. Dělá se to. Ano, aby sme boli fair, povedzme taký Istropolis od Iliu Skočeka, je veľmi monumentálna stavba. Bola. Ja som sa tiež osobne zapájala do takej iniciatívy, aby teda ostala zachovaná, ale ja sa v tom nevyznám architektonicky. Sú to naozaj obrovské priestory. Teraz si ľudia povedia, to bude vykurovať a že to sa nedá. A teraz prichádzajú aj také tie masáže mozgov, že s tým, akože je to pekné, ale už čo s tým, to sa nedá využiť. Dá sa to? Dá sa vždy každá takáto budova zrekonštruovať a aj v tej svojej monumentálnosti upraviť tak, aby bola stále funkčná a udržateľná aj nejako energeticky? No tak to je právě na té moudrosti té současné jako kultury a civilizace, aby jsme to tak udělali, že jo. Prostě velký barokní paláce taky to je pravda. Bylo složitý jako nějak transformovat a v současnosti využívat. A podařilo se to, jo. Takže jde o to, je to pro nás hodnota a pak najít tu náplň. No. A proč jde o mladé generaci? Čo chýba tej strednej, staršej, nevím akej, že to nevěděla preklopit v sebe? To je jednoduchý princip generačního kivadla, kdy prostě synové se vymezují vůči otcům. Jo, takže ono je potřeba, aby se to kivadlo se vrátilo. Takže vlastně až ta obgenerace to přijímá jakoby jednodušejc. A ono se to týkalo vlastně i tohohle období. Například v roce 1960 nebo v 60. letech nebyla ještě vážně braná secese. A oni vlastně ty architekti jako si mysleli, že je to něco, co není potřeba chránit. A mimo jiné, některé ty domy v České republice stojí na hrubu kvalitních domů z přelomu 19. a 20. století. Takže se to tak opakuje cyklicky. Neustále se to opakuje. Aha. My vlastně proto je dobrý tu kulturu zkoumat, aby jsme se poučili, kde se ty chyby pravidelně dělají. A myslím si, že tohle generační kivadlo toho nezájmu a toho vymezování nám následně jako vlastně znemožňuje si zachovat některé kvalitní věci. Čiže to kývadlo se bude stále takto kývat, že stále se to bude nějako vymedzovat, alebo se to někdy ustálí? Já myslím, že ono je to vlastně jako zároveň strašně zdravý. Jo. To kývadlo se musí hejmat prostě v tu chvíli, kdy... Je to normální proces. Ano, to status quo se musí vlastně jako vždycky porušit. Jo. Prostě musí se vyhnat ty starší kapely a ty starší moderátorky. To byste na začátku, ale... ale jednoho dne přijde mladá moderátorka a řekne, ale ona už dělá trapně tu talk show. Jednoho dne, jo? Já rozumím, že repery jsou mladší, co myslíte? No jasně, no. Je to tak. Já už jsem vyhnaný právě. Ale pozor, já si to vůbec nemyslím. A teraz nehovorím, že teraz bojujem o nějaké svoje místo, ale hovorím o tom, že máme ještě ty svoje vnútorné kivadla a že si myslím, že pokiaľ vy máte to svoje kývadlo tak akože niekde v tom strede, čo sa zdá, že tým, ako sa otvárate iným názorom a iným myšlienkám, idete možno aj proti svojej vlastnej averzii voči niečomu, takže to vaše stredové kývadlo si vždy nájde nejaké miesto v tej spoločnosti. Keď človek príliš vyhranený, tak raz vyhovuje, raz nevyhovuje. Vyhovuje, nevyhovuje, ale v tom strede akože tým chcem povedať, že budem tu až... Ne, ja tomu věřím. Ja si myslím, že samozřejmě vůbec tady tomu podléhat je vlastně zbytečný. Prostě mě vždycky fascinovali třeba lidi, kteří byli o 20-30 let starší než já, a někdo mi říkal, že se baví s těma starýma lidmi. Já jsem říkal, já jako je miluji, já obdivuju, a některý z nich byli mnohem mladší než já třeba, já jsem to cítil. Jako, já si pamatuju, když jsem poprvé potkal architekta Jana Kaplického, tak jsem, a v té době mu bylo minimálně 60 let, tak jsem měl pocit, že je tak 30 let přede mnou, jako v nějakým progresu mentálně. Ale na druhou stranu, to střídání těch stráží a je to tlačení těch mladých na těch starý a ono je hlavně hrozně jako progresivní, ono je to důležitý. A člověk podle mě nemá stát na tom vlastním status quo. Jako. Ale zároveň je kouzelný se dostat mezi mimo ten čas, protože jako ty životy jsou velmi krátký, že my máme pocit, že něco bylo dávno, ale ono je to pár sekund, že jo. A mě zajímají spíš ty dlouhodobý rozměry, jako že člověk přemýšlí o 300 let starý kultuře a připadá mu jako progresivní. Jako když si člověk poslechne některý jako pozdní díla Bacha, tak mám pocit, že to je jako neuvěřitelně progresivní, jo? Že mám pocit, že to je jako futuristická myšlenka. Však, ale proto se to asi zachovalo, že přesně tak. Že jsou ty momenty, kde to kývadlo jednoducho se otlačí do
do toho betonu ještě nezaschnutého a dostane to. Spíš mám pocit, že jako najednou přestane mít smysl to kybadlo, jako, že vlastně se to dostane mimo čas a vždycky to bude platný, vždycky. Nezestárne to ničím. Ano, že to kývadlo je stále v pohybe, ale to, čo pretrváva, je tak ako keby stále a pevné. Ale veď to je aj akože celkovo asi ten váš život taký, že sa nevymedzovať, nevyhraňovať, skôr sa snažiť chápať. A to je možno, že aj cez tú architektúru, ktorá je pre nás tak strašne prítomná a hmatateľná, taká inšpirácia, ako sa zachovať aj voči iným generáciám, tým mladším, starším, voči iným myšlienkám, názorom, že nepotrebujeme tak nejak akože v tom zaschnúť. Presne tak. Už som to říkal před chvílí, ona je otázka, co je krásný. Jo. Vlastně se ta koncepce té krásy se mění. Jedno dne můžeme zjistit, že plísně jsou krásný. Mm-hmm. Jo. A plísně a jsou krásný. Jsou velmi krásné. Ano, ano, ano. To naše nemocnice nevědí ocenit vůbec. Protože... Nebo na nohách plísně. Ne, já si myslím, že krása a vědomí krásy vyplývá právě z toho pochopení. Mm-hmm. Jo. Třeba nedokonalosti na ženách se nám můžou líbit. A někdo hledá jenom ty absolutně dokonalé ženy a myslím si, že to je absolutní past, protože dokonalost třeba u ženy symetrie, že jo? Prostě symetrický ženy považujeme za... Preceňované. Ano, no jistě, že ano. A já si myslím, že i nedokonalost a asymetrie může být krásná a tak dál. A člověk začne prostě propadávat dál a dál do těch konceptů, co vlastně může být krásný a mimo jiné nacházet i hrůzu v té takzvané kráse. Mnohokrát jsem viděl lidi, a můžu znova říct třeba ženy nebo i muže, kteří jsou považovaní za krásný a mi přišli naprosto zrůdný ty lidi, protože měli v sobě třeba nějaký typ úplně nějaký toxicity. Jo. A pak znám lidi, kteří jsou považovaní za nehezký a já je vnímám jako krásné bytosti. Takže sami dobře víte, a pro ně tohle zažívám mnohokrát v životě každý z nás. Takže to vzdělání je to vz, jako vzpínání, dělání, takže vlastně člověk se posouvá dál v tom, co je schopné jakoby pochopit. Uh-huh. Ako ste pekne povedali, že pochopiť je, no, uchopiť, je vlastne tá láska. Ďakujeme. Je vlastne zvláštne, že tá architektúra je si jedno z mála umení, kde keď niekto namaluje obraz, tak nikto si nepovie počase, tak a teraz ho už zvesíme a roztrháme. Už nás nebaví, ale oni vlastne slúžia v spoločnosti a potom to jedného dňa niekto zbúra. Takže aj v tom je taká obrovská pokora. Takže verím, že sa ľudia budú viac pozerať alebo inak pozerať na to svoje okolie a možno, že aj vnímať veci, ktoré možno až tak neprijímajú nejakým iným pohľadom. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre. Za návštevu. Ďakujem za pozvanie. Vladimír Brož. Ďakujem.